diváci a naši milí divadelní příznivci, já vás vítám u již třetího dílu našeho nového pořadu s názvem Cesty. Dnešním hostem, milým, je Petr Mikeska. Já tě tu vítám. Dobrý večer nebo podvečer, ahoj. Já děkuju, že jsi mě pozval. A já ti teda hnedka na začátek naleju, jak už teda bývá u našeho rituálu zvykem. Děkuji, je to Delmach, je to jahodový čaj, já jsem ho dones, takže budeme pít kvalitní čaj. Tak, a já se tě teda hned na začátek asi nebudeme chodit okolo horké kaše, když už teda diváci ví princip tohohle pořadu. Zeptám, jak moc byla cesta k divadlu u tebe komplikovaná, zdlouhavá, jak to bylo s rodiči, byli nadšení, nebo naopak tě přivazovali, abys nechodil do divadla? Jako moje cesta nebyla vůbec komplikovaná. Ona byla vlastně úplně až křišťálově jednoduchá. Jak jsou děti a vždycky chtějí být, nevím, popeláři nebo takový kosmonauti. Já vůbec nic takového jsem nezažil. Já jsem od svých 4 let chtěl dělat divadlo a od té doby jsem si zatím šel. Pravda, že do těch 4 jsem se vyvíjel poměrně normálně. Já jsem měl velmi jako velký koníček vlaky. Takže jsem měl i taky ty vláčky z NDR, to byly jako luxusní modely. To jsme vždycky s tátou rozdělali na víkend po celém pokoji. Pak se u nás vypráví takové příhody, jakože jsme chodili na hlavní nádraží, kde se u mě rodiče střídali a já jsem furt koukal na ty vlaky. Dneska už tomu moc nerozumím, ale byla to vášeň. Jenomže ta vášeň byla nahrazena právě tou divadelní vášní. A to jednoho dne jsme takhle šli na rodinnou procházku, sobotní, a narazili jsme v Bráníku na divadýlko, které se jmenovalo Zvoneček, tradiční loutkové divadlo. Shodou okolností produkční dnes tady Městského divadla Mladá Boleslav toto divadlo vede, ale to jsem tehdy nemohl vědět a ona ještě drahnou dobu nebyla na světě, kdy já tam už chodil se dívat. A to divadlo bylo speciální v jedné věci. Vlastnil ho inženýr Jiří Vorel, který je, myslím, dodnes drží prvenství nejen v České republice, v Evropě, možná jako se umístí na světě, co se týče sběratelství. On byl největším sběratelem historických marionet. Těch loutek, který opravdu dneska v Českém Krumlově, v Chrudimi, prostě jsou ty veliký muzea, tak valná část právě pochází z jeho sbírky. A on s těmito loutkami hrál. Nehrál vůbec pohádky pro děti. On hrál takzvané raubířsko-rytířské hry z doby národního obrození, tedy z období Matěje Kopeckého. A mě to strašně nějak přitahovalo, ale úplně intuitivně. Já si doteď pamatuju ta první hra, kterou jsem viděl, když jsme šli na tu sobotní procházku a náhodou jsme tedy zavítali do tohle divadla, tak se jmenuje Herkules Drakošlap, anebo Boj s čerty, anebo Dobytí pekel. Hlavní postavou je Herkules, je to příběh krále, který se jmenuje Atmedus, královna Alceska. Samozřejmě pak jsem až mnohem později pochopil, co to je, že to je parafráze Euripidovy tragédie Alcestis, co jsem tehdy nevěděl, tedy starořecké tragédie, což je druhá moje řecká vášeň. A tam se to nějak spojilo a já si opravdu, Kateřino, dodnes pamatuju na ten pocit, kdy jsem byl úplně okouzlený, stržený tím, co jsem viděl, jak nesou zpátky ty velké marionety do skladu, protože já jsem, stejně jako jsme čekali na ty vlaky, tak jsme čekali, až ponesou ty loutky. A já si doteď vybavuju ten okamžik, není to film, je to jenom jedna fotka, jak nesou tu královnu Alcestis, což byla opravdu metrová marioneta, to jsou veliký loutky, a tak z toho podhledu toho čtyřletého dítěte. A kdykoliv vidím dneska dobrý představení, tak mám stejný pocit. Dokonce i cítím ten jako prach, nevím, jestli si vybavuješ, jak voní lipový dřevo.
doprovod byly flašinety, orchestriony. To divadlo se hrálo jako kukátkový divadlo. To znamená, že tam byly ty prospekty, byly opravdu realisticky malovaný, vybarvený plátna. To prostě je antik všechno dneska. A ty loutky byly samozřejmě originály. Nebyly to originály úplně z doby Matěje Kopeckého, ale i tak to byly velmi vzácní kousky. Takže já jsem si jako první fotku, kterou chci ukázat divákům, tohle ze hry dobývání hradu Schlakenwaldu a hrabě Belengardo. A já jsem si to jako všechno pamatoval. Mě totiž nikdy nezajímalo jako ta pohádka, to mě nebavilo. Mě bavil ten princip. A já jsem se kvůli tomu naučil i psát před školou. Je to hrozně srandovní, protože já jsem byl samouk a všechny ty jako slovíčka, co mám napsaný, tak já mám zrcadlově prohozený. Jo? P, D, B mají ty bříška naopak, protože jsem to se snažil někde opisovat. A ten způsob, důvod byl úplně obyčejný. V tom tradičním loutkovém divadle Zvoneček směli sedět děti a dospělí až vzadu, aby prostě nebránili ve výhledu. A moje máma vždycky měla za úkol si psát ta jména, protože to jako byly složitý jména z těch raubířsko-rytířských her. A ona obvykle, jak tam nebyla pod mým bdělým dozorem, tak usnula a skončilo to tím, že vůbec vlastně jsem si ty postavy nepamatoval, protože to divadlo hrálo v sobotu a já jsem samozřejmě hrál ve svém rodinném divadle v neděli. Oni hráli od dvou a od půl čtvrtý a já jsem taky hrál od dvou a od půl čtvrtý, protože Zvoneček tak hrál. On pak nikdo k nám třeba nechtěl chodit na návštěvu, protože ty lidi vždycky museli absolvovat tohle a já jsem to měl produkčně velmi jako vymakaný. To nebyly nějaký desetiminutovky, to bylo normálně hodinový představení, abych stihnul teda tu pauzu na přestavbu kulis. Byl i catering, já jsem opravdu si kupoval lidsky za skuteční peníze, ne nějaký dětský čokolády od babiček a tak, to jsem tam prodával. No a ta máma prostě mi v tom jako moc nepomáhala, protože usnula, nezapsala, nepamatovala si. Takže já jsem se rozhodl, že se to naučím psát sám. A dodnes máme skovaný takový jeden grafický list, který se tam dal koupit, jak mám napsáno jméno Adleta, což byla právě postava tady z toho dobývání hradu Schlakenwaldu a ne hrabě Belengardo. I teď s tím mám problém si to pamatovat, tak čtyřletý já dítě. Já úplně mám pocit, že si to pamatuješ velmi dobře právě. No a běžel vlastně čas. A pak mi jednou teda doma řekli, že už se mnou do toho divadla chodit nechtěj, že vypadám jako, že jsem nějaký opožděnej, protože tam všude byly malí děti a mě už bylo tehdy 8 let. A já jsem teda sebral veškerou odvahu a přišel jsem za tím inženýrem Borlem. Úplně si pamatuju, jak jsem se celý takhle jako klepal a oslovil jsem ho, jestli by třeba nehledali někoho, kdo by tam mohl hrát. A on řekl ano. A to jsem byl na vrcholu štěstí, blaha, protože tehdy to divadlo bylo na Novodvorský, kde shodou okolností dodnes. A bylo to jedno, snad ze dvou, myslím, že Říše loutek je takhle jako vyloženě postavená jako kukátkový loutkový divadlo. Pro mě to bylo obrovský prostě svět dobrodružství, kde byly propadla, tahy. Kolik ti bylo? Mě bylo 7-8 let, kdy jsem tam přišel požádat o angažma. A oni mě vzali. Byl jsem Benjamínek, byl jsem úplně nejmladší. Hrál jsem hned následující týden psa. Vodil jsem psa, což prostě ta zodpovědnost, já už od středy nespal. A ten pes, jeho největší úkol byl, že si drbal blechy a počural patník. To bylo všechno. Teď celá rodina tam přišla a já si doteď pamatuju, to byl opravdu jako největší den mýho života. Jsem úplně spocený. Jenom nevýhoda byla, že já jsem byl tak malej a ty loutky, to jsou takový jako takový zábradlí, jo, to, aby tam takový lávky, aby tam mohlo být ta plátna, tak to prostě mělo nějakou vejšku.
No a já jsem byl tak malý, že mě vždycky ty dospělí museli takhle v tom, ty spoluherci, vzít takhle za kalhoty a takhle mě vysadili, když jsem hrál, ale oni asi viděli, jak je to zdroj mýho štěstí, tak, tak to dělali rádi. Dokonce jsem doma teda i natáčel ještě předtím hry, jsem je nahrával na kotoučák, to byly ještě kotoučáky, a pamatuju si, jak jsem... Autorský. No, autorský. No, ono to všechno bylo tak trochu jako na motivy starořecké tragédie, jo? Já jsem si pak jako dělal různé takové variace na to, ale vždycky se tam královna Alceska někde kuchla. Byly hrozný jako brutality. Ale já jsem ty brutality teda přiváděl k životu. Přímo na scéně. No. A jak Radim Madea tady v tom pořadu říkal, že málem vyhořeli, tak já jsem nebyl mladý chemik, ale já jsem prostě potřeboval, samozřejmě, když Herkules zboří peklo, neboli říši hádovu, že? To zní trošku líp, no tak tam musí být nějaký bengály a tak. A já jsem taky zapaloval, lepil třeba letadílka, v tom jsem byl hodně dobrý, to jsem třeba slepil 4, 5, 6 modelů třeba za hodinu, jo, taky to tak vypadalo. To nebyla moje silná stránka, ale měl jsem ten styrofix vlastně. Ne, to už nedělám. Já jsem to vlastně celý dělal, protože jsem měl tu hořlavinu první třídy a to je ideální prostě, když zboříš pekla Heraklovým kyjem, tak to celý jako zapálíš a fakt jsme jednou málem vyhořeli, myslím, že to dodnes jako doma nevědí. A jak říkal Radim, že pak různě stěhoval nábytek, to já jsem taky pak najednou si usmyslel, že ten stoleček musí být tady, protože tam byl propálený koberec. Jo. No a nahrával jsem ty hry a už tehdy jsem pocítil první jako zoufalství režiséra, kdy máma a táta, oni vůbec neměli smysl pro rytmus, pro charakter, pro situaci. A tehdy mi bylo třeba, nevím, 6, a já si pamatuju jako to, ten pocit toho zoufalství, jak někdo to může neobsahovat. Takže oni často rádi vyprávějí, že hráli čerty a debily, protože všechny ostatní role jsem si odehrál já. Tak to je můj začátek, tady jsem pak ještě dal jednu fotku, což je z pozdější doby, ale je to takové moje kramářské jarmareční divadlo. Pak teda skočím. Počkej, stop, stop. Tady už jsi jako starší. Tady tam jsem starší, být, no. Kolem, nevím, kolika. Tam mi bylo asi, ne, tam už mi bylo asi 21, 20. A no, hrál jsem už jako profesionální herec jedno takové představení, ale dal jsem to sem, jakože moje kořeny jsou z toho divadla, který má blízko k Matěji Kopeckému a který je vlastně kočovný. Pardon. Takže jsi šel teda na konzervatoř, chápu to? Nešel, já jsem vůbec nic nechtěl takovýho, já jsem prostě miloval ten zvoneček, ten týden jsem nějak přežil a všechno směřovalo k sobotě, jo. Prostě nějak, ale mě i na Gimplu, mě to nějak jako vůbec nebavilo a všechno bylo přežít k tomu dni, kdy zase jako ožijou ty loutky a já musím říct, že jsem v tom byl docela dobrý, já jsem fakt hodně cvičil s tím, to je jako na housle a já jsem s tím uměl docela dobře hrát, myslím, že si to pamatuju dodnes a hrát s marionetama, těma klasickýma, to nejsou jen ty, co mají drát v hlavě, to jsou i takový ty níťový a to jsou různý potom varietní artistický loutky a to jsem se fakt, jako myslím, naučil docela dobře. Takže jsi směřoval teda na alternu, chápu, to správně? No ne na alternu, vůbec ne na alternu. Já jsem směřoval k loutkovýmu divadlu. Loutkovým. Pro mě loutkový divadlo taky byl hrabě Belengardo aneb dobývání hradu Schlakenwaldu. Nic jinýho. No a ano, přihlásil jsem se. Se to alternativního a loutkového katedra alternativního a loutkového divadla jmenuje až teď, že jo? Jakože dřív... To bylo loutkové. Já jsem se tam přihlásil. Byl jsem hrozně bláhovej, já jsem byl strašně, asi pamatuju to zklamání z těch přijímaček. Oni chtěli, abych dělal jako modrý čtverec. Já jsem tomu vůbec nerozuměl, že po mně nechtěli, abych jim ukázal, jak mluví hrabě Belengardo. Jako jo. Já jsem to vůbec nečekal, že to bude probíhat tímhletím způsobem. A takže mě samozřejmě nevzali, protože jsem moc jako asi neuměl jako být modrý čtverec, nebo, tak nebyl jsem na to připravený. Ale můj druhou vášeň, jak jsem říkal, tak to bylo to Řecko a studování jazyku a tak. Takže jsem hned po Gimplu šel studovat
vyšší odbornou školu cestovního ruchu a kde jsem se fakt učil 3 jazyky a tak a byl jsem velmi spokojený. Jenomže oni zřejmě ty, jak byli neúspěšní na DAMU, tak obesílali z tehdy vzniknuvší soukromé herecké školy, vyšší odborné školy herecké. A já jsem byl opravdu první uchazeč, kdo jim tam blézt do těch dveří a šel jsem tam jenom proto, abych si pak někdy v životě neřekl, jejda, to jsem něco jako prošvih. No, já si takže... myslím, že to dělají do dneška, že ten systém takhle funguje do dnes. Nevím, ale já jsem tam vůbec nechtěl. Já jsem byl spokojený v tom svým. Chodil jsem do toho zvonečku, já měl všechno jako všechny potřeby takhle saturovaný, spokojený, jako harmonický. No a tak myslím, že jako řešili, že jak jsem byl ten první uchazeč, ten, kdo dělal ty první přijímačky, že tu školu rovnou zavřel. Protože běžně si uchazeči připravujou na přijímačky třeba Romea nebo Hamleta nebo ty odvážnější Syrana a tak. A já jsem si připravil, jak mi to bylo jedno, tak jsem si fakt vzal něco, co se mi hrozně líbilo. A to byl Souboj titánů. Jak to bylo zase to Řecko a teď ty starořecký, prostě ta mytologie, tak ten starý Souboj titánů. A já jsem si z toho seškrtal monolog takovýho toho čerta, jak mu usekne Perseus ruku. A když mi řekla Eliška Balcerová, která se pak stala mou pedagoškou, ať řeknu ten monolog a čekla toho Romea, tak já jsem si takhle stáhnul svetr a začal jsem opravdu hřímat. Takhle jsem dělal tu useklou ruku a tam jsem jako říkal ten text, který jsem si vlastně jako já seškrtal, napsal z toho filmu. Tak to byl jako zaražený, hodně zaražený. Pak se mě teda zeptali, co umím za básnička, zase čekali Seiferta, Nezvala, nebo... A já jsem si vybral Kamila Bednáře, já vůbec nevím, kde jsem k té básničce přišel. To byli ještě víc zaražený. A pak jsem, jakože, jestli umím zpívat, a já jsem říkal, já vám zaspívám, a oni už dělali, ne, to nemusíte, my se jenom ptáme, jestli umíte. A já jsem začal zpívat moravskou píseň, kde se na konci jako jodluje takový to... nechodívaj z rána pro vodu, takhle jsem tam dělal, jo. Oni na mě čuměli, psycholožka si tam takhle psala, že si úplně kouřilo od tušky a celý to teda skončila Eliška Balcerová, která mi položila otázku, říká, vy byste to chtěl dělat profesionálně? A já jsem se zasmál a říkal, no to teda v žádném případě naschle. A odešel jsem. A samozřejmě tak jako, a pak se mi to prokázalo i na DAMU, mě vzali, protože jsem byl úplně jako absolutně bezprostřední. Já jsem tam tak nechtěl, a takže jsem vůbec jako nehrál něco, nějaký hry, jakože potřebuji zaujmout. No, takže se stalo to, že jsem opravdu tu školu začal studovat souběžně ten cestovní ruch a to herectví, což bylo zvláštní, že jsem jako v jeden den dělal ekonomii a hlasovku. Jo. To jako bylo náročné. Nebylo to jediný náročný období. Pak jsem, protože jsem pak dělal ještě víc jako věcí dohromady. Pak jsem nějak odabsolvoval, jo, tady mám fotku, to jsem vybral spíš jako zábavu. To je moje první inscenace na téhle škole a opravdu jsem to já. To je nějaký žáček nebo něco takového. A tohle to je taký pásmo z romské poezie, kde bych zejména chtěl upozornit na ty boty. Když jsem si fakt kvůli tomu koupil tyhle ty kozačky cigošský a myslel jsem si, že tudy jako to herectví jako probíhá. No a pak tady mám jednu věc, na kterou vlastně vzpomínám, já vzpomínám rád na všechny, ale tahle má pro mě hodnotu i po těch letech. To byla vlastně inscenace, kterou jsem si já zrežíroval, moje absolventská, a bylo to představení, které hrálo divadlo Labyrint, dneska teda Švandák, Veslo a růže o svatém Vojtěchu. Takže to je první jako Vojtěch, se kterým jsem se setkal. Dneska hrajem legendu, já tam teda hraju Václava, ale vlastně mám k tomu tak vztah už skrz to. A díky téhle tý roli mě potom oslovil režisér Srba, že připravuje inscenaci v Mostě, Balada pro banditu, abych přijel.
to důležité bylo, že jsem měl dlouhý vlasy, že jako ten Nikola prostě musel mít ty dlouhý kudrnatý vlasy. Já jsem teda nevěděl, že to je na Nikolu, tak jsem to absolvoval, byly nějaký jako písničky a tak. A on mi pak přišel říct, že ten konkurs dopad a že si mě pro toho Nikolu vybral. A já jsem mu řekl úplně neuvěřitelnou větu. Já myslím, že on tam je ještě dodnes jako skamenělej. Já jsem mu řekl po té, co mi oznámil, že mi nabízí roli Nikoly Šuhaje, tak jsem mu řekl, ale to si nedělejte škodu, mně stačí něco menšího. Já jsem to fakt myslel vážně, já jsem se hrozně bál, že bych jim to kazil nebo tak něco. Nicméně jsem toho Nikolu hrál. Jak bál kazil? Já nevím, prostě. Co to je? Bál jsem se, že to těm profesionálním hercům budu kazit, že nikdy nemůžu prostě dostat toho, jak oni jako fungují na tom jevišti. A taky jsem se hrozně bál, jak tady říkala Radim, to Mostecký jeviště, to jdeš, pak ztratíš víru a ještě jdeš a furt jdeš. A pak teprve dojdeš do druhé třetiny. Jako. Takže to třeba umluvit pro člověka, který jako dělá hlasovku v místnosti 3x3 metry. Samozřejmě, že první, co se mi stalo, že jsem se ukřik, protože jsem na to nebyl zvyklý, a pak velmi rychle jsem musel jako najít nějakou techniku, protože prostě to jinak nešlo. Počkej, a co se stalo, že jsi to teda vzal? Umluvil tě? Nebo... Ne, on řekl, nevím, řekl. On s tím nepočítal vůbec, on neměl jinýho Nikolu, on řekl, že už musí, nebo já nevím, prostě jsem to jako dělal, přijel jsem 7. dubna, si pamatuju, že jsem přijel to zkoušet. A co to je za rok, se zeptal ještě? Ano, už je to dávno, je to rok 1997, kdy jsem teda vstoupil profesionálně na prkna, která někdy znamenají svět a jindy velký stres. A vím, že se mi strašně chtělo plakat, protože ten most pršel, hnusně bylo, ani divadlo se nemohl poznat, já stál před ním a ptal jsem se lidí, kde je divadlo, protože to je taková jako banka, já jsem si myslel, že to je spořitelna. Ale je to poprvé a na to člověk vzpomíná rád. Já tady teda mám ukázku, tu poprosím, jestli si teď můžeme pustit, protože já jsem se k tomu Nikolovi vrátil pak ještě jednou a to tady. Po 20 letech, jak říká staré arabské přísloví, to, co se stane jednou, nemusí se stát už nikdy, co se stane dvakrát, stane se dozajista i po třetí. Takže já čekám, že někde přijde ještě jedna nabídka na Nikolu, ale už říkám, že rovnou si dám do smlouvy, že škrtáme tu větu mladšího Nikolova bratra Jury, a co máma zase čeká. Tak už tady to bylo, že ta naše matka je asi věc makropulos, když má mě ještě čeká. Tak jenom taková kratičká ukázka určitě toho můžem. Tehdy a teď. Chytnou tě a to byl most, to jsem pak jako skončil, tak jako vlastně neslavně. Oni mě přeobsadili, protože prostě jsem tam byl jakože na zkoušku, ale oni mi neřekli, že to je na zkoušku, nebo řekli mi, že to je na zkoušku, ale už mi nikdo nevysvětlil, co to znamená, takže já jsem podepsal angažmá někde jinde. No prostě toho Nikolu jsem pak nehrál. Šel jsem do Západočeského divadla v Chebu, což bylo takové to první angažmá, tam jsem vydržel 2 roky a tam jsem udělal třeba Fanfána Tulipána, nebo potom
opět tu svoji milovanou antiku Euripidův Orestes, tím se zase vracím zpátky těm 4 letům svým, protože to zase byl stejný autor, Euripides, nebo Strakonický Dudák. Ale ano. Takže až se ti budu na konci ptát na tu tvoji vysněnou otázku, určitě o tvých hereckých snech, tak to bude mířit znovu tímhle směrem. To nevím. To jako nemůžu teď říct, že... A teď ještě jako otázka, jaký budou herecký sny a jaký režijní sny, že jo? Nebo máš to, že se ti to překrývá? No, ne, ne, to se mi překrývat nemůže. To je úplně opačná barikáda ve válce. To fakt... nevím. Jako určitě neřeknu, hrát Oidipa a zemřít. To ne. Zemřít možná, ale není to ten jako asi ta meta. No, pak jsem odešel po 2 letech, protože prostě tak jako se říká, že já zase mám 2letý cykly. Redovar, já měl 7letý. Tak to 7 let si neumím představit. A prostě po těch 2 letech jsem zjistil, že buď se musím stát chebákem, nebo musím zvednout kotvy a jet dál. Odešel jsem, dohrával jsem, zkoušel jsem něco na Palmovce, tak jsem i koketoval tam s tím, že by třeba mohlo z toho být angažmá, to nakonec nebylo, i tak jsem tam hostoval ve 3 věcech. A jak mi nevyšlo to angažmá, tak přesně se potvrzuje to, že to, co ten určitý okamžik člověk pokládá za něco, co je strašný, co mu hrozně ubližuje, tak to bylo to nejlepší. Tím, že jsem najednou získal čas, tak jsem říkal, co budu dělat, tak furt jsem tak pokukoval po té režii, tak dobře, tak já ty zkoušky zkusím. Ty zkoušky jsem zkusil a stejně jako u toho herectví, mě o to nešlo, já jsem tam vlastně nechtěl. Já jsem to chtěl jenom zkusit, abych toho pak nelitoval, že jsem to neskusil. A takhle jsem proplouval těma jednotlivýma kolama. Dodnes si pamatuju Pavla Keka, se kterým jsem spolužák, jak měl zlomenou ruku, tak jsem mu říkal, no jo, jasně, chci být zajímavý, tak si zlomil ruku. Říkal jsem mu, blondětý Čechov, prostě. Už jak to odpadalo a pak na konci už je těch uchazečů pár. Jsme se měřili velmi, velmi jako nepřátelským pohledem, protože jsme říkali, teď jeden z nás třeba to bude. No, skončilo to tak, že mě fakt vzali. Ale už pak musím říct, že těch kol je tolik, že už pak mi to jedno nebylo. A to zadání bylo scéna Hamlet a duch. A já jsem zase byl, já nevím, kde se v tom stresu ve mně vezme ta drzost. Že jsem té komisi opravdu řekl, že mi to dali pozdě. Že jsem na to měl jeden den a to, co jsem teď vymyslel, tak platí teď, ale třeba už zítra bych si to rozmyslel jinak, jak bych tu scénu řešil. Stalo se. A udělal jsem ještě, tak jsem jim předestřel ten svůj koncept a hodil jsem tenkrát audiokazetu tomu profesorovi Císařovi. Fakt drzost. Takhle jsem hodil na ten velký stůl a říkám, tady mám k tomu hudbu. A oni mi říkají, vy skládáte i hudbu? A já jsem říkal, no naprosto ne, já mám na to lidi. Ale poenta je, že na té kazetě nebylo vůbec nic. To byla prázdná kazeta. Já jsem to... neměl jsem to připravený, já to vůbec jako nechápu. Ale nevím, jestli tohle zapůsobilo, nebo Počkej, jakože to opravdu byla prázdná kazeta? Tam nic nebylo. Já jsem jenom chtěl jim ukázat, že jsem připravený i co se týče hudby. A doufal jsem, že... byla taková trochu jako křeč asi na těch přímočkách, nevím. No, ale zafungovalo to teda. No, tak vzali i mě, i Keka. Že to bylo prázdný. Nebo to ne, to jsem vyloučili ex post. Ne, já jsem jí pak hrozně rychle jako zbalil zpátky. No a pak jsem odstudoval, jo, a ve stejnou hodinu, kdy mi řekli, že mě přijímají na tuhletu školu, tak mi volal František Skřípek z tohle divadla, že mi nabízí angažmá, protože já jsem jednou to angažmá odmítnul. Když se tady zkoušela Lucerna, nakonec jsem toho Mlináře za Viktora Limra stejně hrál. No a začalo moje období, kdy jsem fakt jako chodil do školy, na zkoušku hrál a takhle jako furt. Kdybych to měl absolvovat znova, tak už do toho nejdu. Ale to člověku spoustu věcí, protože
to jako nebylo k žití. Já jsem buď byl na jevišti nebo v lavici. Jak moc náročný je studovat, co by vlastně herec praktikující režii, je to znát, jako že ty lidi třeba nějakým způsobem už jako mají, jako, nebo vůbec i obecně, jako, jaký je být v pozici režiséra a zároveň jakoby herce, že vlastně ty to, tu optiku máš... Optika jako, je v pohodě. Umíš mezi tím přepínat? Musíš, to nejde jinak. Ale to, co není jako dobrý, je, že prostě český divadlo je takový rybníček, že já jsem prostě přišel na vrátnici a chtěl jsem být student, jenomže prostě ty lidi jezdějí do divadla, oni mě třeba znali u schému, takže já než dolez do třetího patra, do toho sekretariátu, tak už jsem jako tam nešel no name, už prostě věděli a on je tam a teď někdo to vnímal jako dobře, někdo to vnímal jako co tady dělá ten herec, jako, ale já jsem opravdu chtěl studovat, já jsem se chtěl něco ještě naučit, něco dozvědět. No a absurdní situace, já jsem třeba říkal, prosím vás, puste mě, režiséři musí mít taky hereckou výchovu, i hlasovou. A já jsem říkal, prosím vás, já opravdu nemůžu, já musím jít na představení, já na tu hlasovku nemůžu. A byl to problém, čili já jsem nechtěl říkat Kuby, Kula, Kury, Kuba, Kuna, Kuptu, Kuce, tyhle ty letím lesem, leskem nesem, abych prostě tady hrál obchodníka s deštěm, což byly jako někdy absurdní situace, že ti chytří, a byla jich většina, mi řekli, no jasně, jako nemusíš ten zápočet, ti dáme asi, když jdeš divadle, tak nemusíš tady říkat tyhle ty básničky a nikdy jako někdy. Taky ne. A já tím, že jsem měl ještě to divadlo, tak jsem se snažil všem dokázat, že jako to opravdu všechno jako dělám a plním, protože já jsem neměl žádný jako plán, já jsem to musel, to nejde studovat jako dálkově. Teď asi přijde možná Sofína blbá otázka, ale já si nemůžu pomoct. Hraješ radši nebo radši režíruješ? To nejde říct, jo. To je prostě... moje podstata je na jevišti, protože to tady vzniká v tuhle chvíli. Seš v tom kostýmu, v tom textu, s dobrým týmem, plný divadlo a ještě přízeň všech mecenášů. Je to teď tvoje. Jinak je to strašně nesvobodný povolání. A jako režisér, já si něco vysním a já si ten sen můžu jako zhmotnit. Je to jako namalovat obraz. Já jsem hrozně netalentovaný na malování, takže to nevím, ale představuji si, že asi malíř zažívá toto. No a ano. Ne, já jsem mířím ještě tamhle k těm posledním fotkám, protože no ty už jsou taky rychlí, no chýlíme, já jsem dlouhej, ale můj život je dlouhej. Já už mám dlouhý život. No, pak jsem vzal to, co je pro tu Boleslav pro mě, když jsem si sedl a říkám, co je tak jako zásadní. Tak byl to samozřejmě Obchodník s deštěm. Jednak je to skvělá hra, byla to poslední režie, velká režie, nebo režie ve velkém divadle Jaromíra Pleskota, což je prostě divadelní pojem a setkání s ním rozhodně jako stálo za to. Setkání s režisérem Vymětalem a Květou Fialovou v Harold Amod taktéž. Prostě není to něco, na co bych, co by mi někdy vypadlo z paměti. Stejně tak Tramvaj do stanice Touha, kde jsem hrál Stanleyho Kovalského, tam poprvé jsem hrál, pardon, teď to řeknu, ale obor arrogantní sráč, který pak trošku mi přirost. Já jsem si myslel, že jsem taky jako fajn Harold a taky ten milej a zjistil jsem, že to teda taky není. Takže ta Tramvaj jako z tohohle jako objevila mi nějaký další věci. Pro mě samotného. Miláček. Tak na toho nemůžu zapomenout. To dělal Pavel? Ano. Pak je to jsem nenašel fotku, je to Kabaret, což pro mě taky byla určitá výzva role, která zpívá, jenom zpívá, on nemá svůj příběh a přitom jako vlastně ten příběh, který se tam odehrává, vypráví. Bylo to těžký a hrozně jako mi to dalo, protože jednak je to krásná hudba, my jsme to tady dělali s živým orchestrem Jakuba Šafra. Tak to je toto a pak mám poslední věc a to je, tohle je ta moje první režie, vůbec profesionální, Dům Bernardy Alby a to bylo tady na těch prknech.
nesmím taky zapomínat na různý malý projekty, na který jako z té paměti pak vyvanou. Je to třeba inscenace Terror, která tady ostatně, ty jsi byla dramaturg té inscenace a prostě byl to zážitek z toho důvodu formátu té inscenace a toho zážitku. My jsme to pak vlastně dělali jako sejt specifik. Tohle je přímo na soudu. No a pak poslední věc a tím končím, je, já mám i svoje vlastní divadlo, které se jmenuje Anfas, který se zaměřuje jednak na dětského diváka a jednak na diváka, který je školou povinný, studenty a snažíme se jim zprostředkovat to, že ta klasická literatura může být taky něco, co se mě dotýká, čemu rozumím, co i za mě hovoří a dík tomu, protože pak s těma studentama debatujeme, bavíme se o tom, chceme nějakou zpětnou vazbu, tak já si o mladých myslím jen tu nejlepší, jsou velmi jako chytrý, vnímavý a vůbec ne takový to, jak se říká, no jo, my když byli mladí, to není pravda. A to jsou dvě věci, dvě inscenace z tohohle, to je Evžen Onegin, Manon Lescaut, Utrpení mladého Vertra, to byl vlastně takový první setkání mimo školu s Pavlem Kekem. No a pak jsou to ty pohádky, kdy jsme se rozhodli, že děláme slavné večerničky, což je licenčně poměrně náročný, ale oni to ty rodiče pak prožívají znovu s tím dítětem a my máme skvělý ty pohádky. Bob a Bobek je prostě velká legrace i pro dospělýho. Křemílek a Vochomůr, Karákosníček, to jsou všechno jako velký příběhy. A tady mám jednu věc, jako důkaz, Pod střechami Paříže, to je inscenace, kterou hrajeme od roku 2001. A to je poskládaný z francouzské poezie a šanzonu. Ještě jenom jedna věc k dětským představením, který tam děláte. Máte tam nějaký s marionetama? Nebo už se k tomu... Ne, už jsem se k tomu nikdy nevrátil, ale jako vlastně, teď když jsem listoval, tak jsem si říkal, tyjo, to by bylo hezký, mít takový jako divadlo, který, protože to milujou ve světě. Já jsem se jako dítě podíval do Holandska, do Německa, do Rakouska, to cestovalo, to divadlo, a ty lidi byli úplně jako tím nadšený v tom zahraničí, protože to, my jsme v tomhletom loutkářská velmoc. A jsem říkal, mít takový kukátkový divadlo s těma prospektama a jezdit tím, aby... po Řecku, když se vrátím. I po Řecku, no. Ale jako zpátky k tomu prachu, těm maringotkám, lipovýmu dřevu, tomu rozpadajícímu se sametu. Tak já myslím, že tohle byl takový hezký oblouk, vůně lipového dřeva a divadelní prach. Já ti moc děkuju. Myslím, že jsme to prošli všechno. Já hezky. Jsem prošel všechno, já jsem si udělal prostě nás tady seznam, protože už toho bylo tolik, že... Petr to vzal prostě poctivě, že... jak jeho dobrým zvykem. Takže moc děkuju, já už jsem to vypila, ty doufám teda taky a můžeme se rozloučit. Děkujeme a přejeme hezký večer a příště na viděnou. Hezký večer.